Dobrý den. Ahoj všichni. Ahoj všichni. Jak se máte? Máte se dobře, anebo špatně? Takhle, anebo špatně? Marku, je to dobře, anebo špatně? Bobičko, pojď sem. Co je, Bobby? Co se stalo, Bobby? Má jít Bobička do pokoje? Babičko, pojď sem. Natáčíme Marka. Mám to natočit? Jo. Chceš natáčet nebo ne? Natáčet, jo. Babičku ne. Ne. Marka. Jo. Sluníčko, popadně maličko, stojíš tu u cesty. Stane se neštěstí. Jdi pryč, Bobby, do obýváku. No jo. Jdi pryč, Bobičko. Tak mě příště nebolej. Bobičko, jdi pryč. Jo. Už jde pryč, Bobička. Jo.